Peťo, co pro mě máš? Ahoj, Tando, pojď, vyhlásíme šampiona v pomazánkách. No, tak ale já jsem čul, že to je zas průser, protože to tam je zas někdo od vás, týmu. Uvidíme, já nevím, já jsem to nebyl. Zavoláme paní vedoucí tady o pomazánek. No, tak. Ať nám... Tady už se to teďka dobře vyprázdňuje. Dobře se to vyprázdňuje tady, že už? Ano. Tak která to vyhraje, chlapi? Která je nejlepší? Která vám... Zatím vede Pařížák. Jednoznačně. To je taková klasika. Ještě koštujeme další. To je jaká? Pařížák je bramborová. A jak to teda dopadlo nakonec, další? Vyhrál Smraďov a Salamová se Zelím. Takže dobře to říkala Dášenka, že vyhraje ten Smraďov. Ano, to jsem typovala, to je pravda. A pak jsem si tak tajně doufala, že teda ta druhá budu já, tak což se mi splnilo. Tak druhá je. A třetí? Třetí, no, tam je to taky sporné, ale je to vlastně Krabí a Vajíčková se dělí o to třetí místo. Tak se bude dohromady, jo? Jak to se podělí? Takže první místa jsou dvě. První místa jsou dvě a druhé taky dvě. Na první místě se umístila... Na první místě jsou mi Dáša Kochová z Salámu. Salámová z Zelím. Salámová z Zelím. A Smraďov od Jany Nedůkalové. Takže je to doma. Je to doma. No, blahopřeju. A dvě druhé místa, ještě musíme podetknout. Ano, dvě druhé místa, to je Krabí od paní Štilárkové. Celé jméno máme tam. Martina Štilárková s Krabí pomazánkou a potom Vajíčková Maradovi. Aha. Tak to možná bude pan ředitel. Nebude to pan ředitel. Tady je Maradu, ale hodně. Tady je hodně Maradu. Nevadí, dáme to panovi ředitelovi. Ten, co je tam vzadu, tak jeho paní. Tam ten, co je s námi. Aha, ne, tak to je Marada. To není pan řídící. To není řídící. Dobře, tak děkuju. Za výsledky. Úspěchu domácích pálenek. Veliký úspěch a příští rok bude ještě větší úspěch. Proč a proč? Podívejme se na to. Dobrý rok, dobré ovoce, dobrý páleničáři většinou jsou i když ne všichni. Měli jsme tady pár takových pálenek, které nebyly moc dobré, ale těch dobrých, vynikajících byla většina. Ale musím poznamenat, že jsem tady necítil žádnou hovnovicu. Skutečně. Taková se našla, pojďte ji uměl, že jo? Ne. Pak? Dobrý. No a vám co chutnalo nejvíc tady, paničko? Já jsem měla nějaké lesní plody, nevím od koho to bylo. To je lesní víla, to je děvče z lesu, tak ona je přes lesní plody. Tak děkuju. Tyto karafiáty dostala každá žena při návštěvě tohoto koštu. Ano. Jak to na vás zapůsobilo, když jste senka došla a najednou vám dává pořadatel karafiátek? Každou ženu potěší květina. Určitě. Ať je to karafiát nebo růže, jedno. A stalo se vám to naposledy kdy, že jste dostali na MDŽ kytičku? No to už je hodně dlouho. Takže někdo u vás v rodině to neudržuje tady toto. Takže to bylo příjemné, určitě. Určitě. A nosí vám manžel kytičku někdy? To jsem tam. A to akorát ke svátku jdu, nebo výročí, ke svátku matek? Ne, výročí, narozeninám, výročí a tak. A odkud jste přijeli do Svatoboříc? Já jsem rodačka ze Svatoboříc. Já nevím, tak se vás ptám. No a teďka žijete kde? Dubňanek. Tak se ráda vracáte, Senka. No a co si myslíte o tomto koštu, jak se vám líbí? Jste tady od začátku nebo jste to? Takže můžete zrovnávat, jak se vám to líbilo? Ano, pěkné to bylo. A v Dubňanovu nemáte takový košt? No zrovna dneska je. Stejný, pali? Stejný. To ne. Stejný. Tak doufám, že budete říkat, až tam dojdete dom, takže tady v těch Svatoboricách mistřině to bylo vynikající. Určitě. A vy jste svatoboračka nebo mistřiňanka? Svatoboračka a mistřiňačka. Aha, takže nehlásíte se k tomu, že jsou mistřína. Tak na půl.
Peťka ze souboru mistří. Aha. To je moja švagrová. Aha, takže Peťa najednou vyběhl a už to nemohl vydržet a to prozradil všecko. Tak, tak děkuju. Děkuju. Opora souboru mistří. Jsem to Počkej, hopo. Takže co to je? Opora souboru mistří. A tanečnice zpět. Vedoucí na cviku. Takže soubor mistřin se vrátil na scénu. Je? A co teďka chystáte? Oprašujete staré věci nebo chystáte něco nového? Bude no, snažíme něco nové? Se oprášit hlavně to, co jsme uměli a naučit to ty mladé. Potom se uvidíme. No. Kolik je vás teďka v tom souboru? Přesně nevím. To deset párů. Deset párů. Deset párů. Deset párů. A mladí lidi? Noví lidi nebo? A i staří se vrátili? Staří se vrátili. A členové bývalých souborů, kteří už netančí. Tak se, tak, no. Naše heslo je takové, kdo se chce bavit, ať dojde. Aha. Tak to je pěkné. A zkoušáte jedenkrát týdně nebo dvakrát týdně? Každý pátek. Každý pátek od kolika hodina? Kde, kdybych chtěl někdo dojít za vama? U Poláška na sále. Tak kde je U Poláška na sále? Tak Číně U Poláška, v hospodě U Poláška na sále. Od 8 hodin. Jaké dáváte podmínky? To znamená, že dáváte 50 korun za zkoušku, když tam dojdu, nebo... Dobrá nálada. Dobrá nálada. No a zaručujete to, že bude vystupovat určitě někde? To se ukáže. Takže co plánujete za vystoupení teďka? No, vás se ptám. Tak vystoupení, no tak to je spíš kompetenci tady Petra. Peťo, tak to musíš mluvit. Takže bohužel nemůžeme dojet na košt klobásek, protože 3. května jedeme na Hovězí na křest knihy o krojích hovězí a rodin přistěhovaných. No. Kde se v té knížce zmiňuje i kijovský kroj náš, protože už tam jezdíme víc jak 35 roků. My jsme taková součást Hovězí, Budeme tam dělat krojovou přehlídku veškerých krojů, co tady u nás jsou. Kolik máte ty krojů tady? Moc. My jsme to nepočítali nikdy, jako no, ty všechny varianty jsme já si myslím, nepočítali. Že jak v mužském, tak v ženském aspoň 10 variant. No, tak to nemá... Možná žádná dědina tady v okolí, že? No. No jak se daří tady kultuře? Jak jste spokojeni s obecním úřadem? Jak vám pomáhá obecní úřad? My teprve začínáme, my jsme po nikém nic nechtěli. Ještě vám nedali žádné dotace, nikdo vám nic nedal? My jsme ani nežádali. Co tam máte? Manžel došel, jo, pardon. Dobrý večer. Tak vy jste došli na poslední chvíli, pro něj, jo, nebo jste tady od začátku? Ne, já jsem došel posléze. On tady byl, ale my už pěcháme na autobus. Tak ať to stihnete, takže... Takže děkujeme a dobrou noc. Utěkajte do Dubňa na koš, že to stihnete v Dubňanu. Tak Marcelko, zhodnoťte košt tady tak na domácí půdě. Já myslím, že košt byl perfektní, byl jsem na prvém koštu a byl úplně úžasný. Na prvním páleničářském koštu, fakt? Ano. A na vínách jste byla? Už? Vína už máte? No, vínko mám moc ráda, ale na koště moc nechodím. Co byste chtěla ještě tady, aby se zlepšilo? Co se tady ještě postrádalo? Tak nemusíte toto říkat na kameru, přímo když to řeknete na kameru, tak vás budu proklínat tady domácí, no ale řekněte, co vám tady chybělo. Mně nechybělo teda vůbec nic, protože cymbálku miluju, cymbálka byla úplně perfektní. Nevím, co bych... Byla malá účast, si myslím. 400 lidí je málo? No, tak na to, kolik bylo vzorku. Překvapujete. Tak víte, kdyby došlo třeba jenom půlka dění. No a bylo tam dost domácí, jak jste to viděl? Spíš víc přes Polňáku. Přes Polňáku. To je všady stejné, to je u nás ve Velké nad Veličku, to je stejné, no, takže... Vy jste z Velké nad Veličkou? Já jsem Veličan, no, takže... To je stejné. Můžeme se snažit, jak se můžeme snažit pořadatelé, tak ty lidi domácí nedojdou. Ne, to je tady taká závist. No. A vy jste nějaká i folkloristka, nebo nejste, nebo? Ano. Chodíte do nějakého souboru? Žiju folklorem.
No, tak jako za mladá jsem chodila a teď jsem začala chodit znovu do... Do Mistřina? Do Mistřina, samozřejmě. Do Mistřina. Slovácký soubor Mistřina. No a chodila jste tam ještě minulosti, nebo teďka poprvně jste tam došla? To fungovalo před několika dělkama. No, já jsem chodila jako, že když jsem byla svobodná děvčica, tak jsem chodila do Slovácko soboru Mistřin. Několik, pět. To vedl kdo v té době? To vedl ještě pan Loutkán. A Peťa Nedůchal potom, jako posléze, no a teďkom to znovu obnovil vlastně Petr Nedůchal a mladí kluci Peťa Hajný a takže už spíš jako posila pěvecká. A máte tanečníka svoje? Ne, já už jenom pěvecká posila. Aha. Já už netančím, já už... A proč ne? Však máte pěknou postavu, všechno máte krásné nohy, máte pěkné. Děkuju, ale nemám toho tanečníka, no. Takže je problém s tanečníkama, je problém s tanečníkama, tak, tak každý tanečník má... Tady je pozorovatelka. Pozorovatelka. Kdo rád, kdo to má rád, tak vždycky dojde. Já myslím, že nás bude časem víc. Takže vy jste teďka, je tady ještě jeden soubor ve Svatoborysa mistři, nebo není? Tady je ta Lůčka, je tady ta Lůčka. Je. Tady máme už tři soubory. Tři, takže můžu poprosit o vyjmenování. Svatoborský kružek, Lůčka a znovu obnovený soubor mistři. Takže to je pěkná konkurence a všichni děláte stejný folklor. Snažíte se pochopitelně... Aby ta tradice jedině se užívala. A jsme partia, která se ráda schází a rádi se zespívá. A hlavně po x letech jsme se sešli. Tak to je krásné, to jako to kvituju a leskám. Chyběl tady ženský sbor, kdyby se to udrželo, bylo by to moc pěkné a přidali se k nám další ženy, dívky. Ale jako na ten zvor, co jsem vás dneska viděl a slyšel, tak jste byli výborné. Jako to je důležité, jako že se, hlavně, že se teďka scházíte a musíte vystupovat, jezdit po regionu a já vás zavolám také na to Horňácko, abyste se trošku ukazovali, protože když zpíváte, musíte jezdit. To potom ty děvčata i otravuje, že zase, rozumíte. Ale u Poláška to není ono. Když se snažíte, rozumíte, máte to natrénované a budete zpívat furt na stále u Poláška. Musíte jít do světa. To bylo krásné. Tak děvčata, děkuji vám a za rok se vrátím. A však já vás ještě budu točit, tak budete tancovat v kroju. Tak děkuji. Peťo, a to má každý diplom? Ne, každý ne, jenom od 42 bodů. Těch 50 je možný. Ano. Takže kolik asi jste vydali diplomů? To by viděl pan Horák, on to tiskl, on je, tady sedí v čele, už jde. Pane Horák, kolik jste vytiskli těch diplomů? Kolik jste vytiskli diplomů? 352. 352, takže... 352 diplomy a je pro každého jeden diplom, takže na některém je i 6 vzorků. Ano, takže on to tam, zrovna to využíváte toho šetrení papíru. Šetření papíru, přesně tak. Tak díky. To jsou bratři, takže vy se jmenujete jak? Miroslav Tomáš. Zdeněk. A příjmením? Všichni naraz? Maragosi! To bylo pěkné, tak děkuju.